Nádhera, nádhera! Hezký holky taky pěkný. Pojďte, pojďte, pojďte. Hezký, pojďte ještě kousek. Výborný. Dostaneš medailičku, pojď, ještě kousek. Ale už je konec, pojď. Ještě tam musí být malá, ne? Dáme ještě. Už je Lucinka je zázu. Hezky, Luci, Matěj, výborný koň. Že to má v genech, víš co? Šlape, tyjo. To je desítka, tyjo. Abych to měl problém tuhle. Určitě mě by uteklo určitě, já jsem to zkoušel 2 minuty, a ona to má asi za minutu 40 prostě, no. Hezky, Luci, pěkně. Super, pojď, hezky. Rovně, pojď rovně, hezky, Lucinko. Ne ke mně, tam do cíle, výborně. Diváci pozbuzujou. Dva běhy budou. Pojď sem, Marťo, budou 2 běhy. Marťo, pojď sem.